Víš, jak dlouho jsme to zase nehráli? Hodně dlouho. Hmm. Jak se to hraje? Právě, no. Takže se vezmeme 14, protože to nebudu riskovat. Radši. Tak já budu věřit. Novinka. Jo, to jsem si taky všiml. Kde jsou ty věci? Já ti budu věřit, že mě tou M16 pokryješ. M14, chtěl zjistit. To je to samý. Nepoznáš rozdíl. Ne. Ten Vietcong bys mohli nainstalovat a zahrát tu jedničku. I ten Vietcong bys mohli zahrát tu jedničku, polťák. Jestli to nepotřebovalo CD-ky, který bych nemusel hledat někde 2 hodiny v sklepě, tak klidně. Ti říkám, nepotřebuje. Tak si zahráme dvojku. Ten už chce klíč. Naštěstí. Tak jako já jsem toho dohrál jednou a naposledy. Já jsem ani nedohrál. Já jsem ho dohrál, protože jsem byl fanoušek velký, tak jsem říkal, tak tím projdu whatever it takes. A nestalo to za to. Nestalo to, skutečně ne. Poslouchejte, ten koberec tady nebyl. Pojď sem. Možná, že jo, já. To tady nebylo. Myslíš? To bych dal krk. Tak se potom zpětně koukni na nějaký moje video a uvidíme. A zas kolt, 8 randoxů, tu a nic. Možná, že to jsou prostě takový ty věci, co tam byly furt a jenom si jich nikdy nevšimneš. Ne, toho bych si všiml, Nevšim. Pamatuješ, jak jsme minule vběhli do města úplně nějakou divnou cestou někde přes to pole, nebo co jsme to dělali? Jo, no, to bylo halus. To byl zajímavý. O co, že teďka už pojede kreten? Nesmí jet. Hlavně do něho nevlez teďka ještě. Se koho hrajou za Luise? Jo. Já jsem děda evidentně podle. Děda je nejlepší. No a Marilyn low, no. Už jsou low. No. Vystíš ho? Máš knajfovat první 3 vlny. Nevystíl si doufám aspoň do TM14. Ne, ta ještě je plná. Řeknu, že máš používat knajf a hnedka za 2 vteřiny začnu sám střílet. Logic. Hezky. Jsem ho chtěl knajfnout a mě vybuchnul přímo in the face. Ale vidíš, tady dobrý nápad využít takhle brzo granáty. Protože potom už to nepůjde. Teďka ještě nějaký ten damage aspoň. Dávaj. Fuck. A jednou jsme tady snad byli do 7. vlny nebo tak něco šíleného. Jo, to byla hlus jak prase. Máš málo peněz. Ty jsi nevyžral všechny kily. Možná. Určitě. Tak to jeden máš. Ten ti musí stačit. Desk. Android part? What? Co? Mě to kolik tady ukázal nápis attach tu. Proč už to nevidím, do prdele. Tady bylo attach něco parts, lol. To bylo to radlo, ne? Ale my ho nemáme. My ho nemáme. Fuck, to je retardovaný. Že jsem to nevydržel, nechal jsem na tom dělat ten scope. Nice. Do kolta, který nejde použít. Ano. Kterým se netrefím hlavně. Ale máš granáty. Který nejdou použít. Kdyby tam teďka nebyla bedna, to by bylo veselý. No ta bedna tam myslím tím disky. Já vím, no ale kdyby se to nějak posralo a nebyla tam. A nebyla nikde ve hře. To by bylo zajímavé. Tady tě někdo psal v komentářích, že Tome, podívej, tam je Naudie. Jestli si to náhodou nevšiml. Potom jsme se sami bavili jednou, ale lol. You don't know, you piece of shit. Já myslím, že to zmiňujeme snad každou druhou sezónu. Skoro po každé, no ale. To nevadí. A teď co jsem dostal strajku? Granátomet. Balisták. To je ještě lepší. Radlo, no. To jde. Teď jsme se o něm bavili. Nemusíš lídat tolik stran v busu. Já mám potom poklop, jo? Poklop bych nechal tady na, you know what I mean. Cítím tady nějaký parfém. Plyn.
Ne, ne, to je jak... nějaký opium, to mě to hrozně voní tady toto. Jak jsem osmička. To je fajn. On je ten balisták je teďka dobrý, protože to je instakill, no, ale jsou i lepší zbraně, takhle ti to řeknu. Da, that's true. Už mám navíc jenom jeden, jsem ty ostatní někde ztratil. Do balisťáku! Ale neběhej, neběhej. Ten Colt, to bylo hezký, no. Tam dva zásobníky. To bylo do ksichtu všechno přímo. To bylo nepříjemný. Postavíš si shield? Asi jo, no. Asi bych měl. Nevezmeš si lepší zbraň? Musím říct třeba ten Colt, pak až se o tom budu bavit. Jo, ty máš jen 14, totiž, Já nevím, kde jsou dveře, ale... Musí tam být, buď to na záchodě. A nejsou v autě, ono ještě někde byla třetí pozice, já nevím, kde to bylo. Na tom záchodě. Ne, tady jsou dobrý na stole. Chlapek už jede, hele, prý. No a jde. S tím se počítá víceméně. Že vůbec jede jedno kolo. S tím jsme se už smířili. Ano. Tak, Colt už je useless. Spectrum, mighty spectrum. Chci si brát ten boxer, protože já mám EMP granáty. Já bych ten boxer do něho šel, protože já to vždycky bez něho pokurvím. Máme dvoje EMP granáty. To není moc dobrý. It all sucks, to je přesný, ano. Tak, teď jsem vyvěstil tady mnoho many. To byly dvoje bědny, že jo? Jo. Fal. Ale máš striku instakala sniperce. Jako ice... To máš ten bolt action odpad, nebo? Ne, naštěstí mám tady jakousi... To je vlastně baret, je to se baret, dá aspoň použít, když tě obklíčej. Connection interfaps. Už funguješ? Jo. Já si koupím novou, no toto, já nemám nervy. Já snesu hodně, no ale toto nesnesu. Ale ne, sniperku. Game set, fuck you gentlemen. Vezmi si MP5. Tak hlavně, že mám EMP granáty, dobře. Oba máme EMP granáty. Tak, to mě podrb teda. Ty jsi už poskládal shield, že tady nejsou ty sračky. Jo, už jsem ho poskládal, už je poskládaný. Epic fail. Jsem tu turbínu měl dát na taktičtější místo. Už to, jo, nechám něj to sebrat, dobrý. Tak. Tady budu failit s optikou. Škovanoho, proč já? Ale použitelná zbraň strajku. No lol, prostě já nevím. Ten recoil. Oni tam mají totiž podle mě tu anti-quick skoupovací sračku, co měli v prvních Black Ops. Tady právě není, tady je... Já přísám, že povolený. Protože... Když střelíš okamžitě potom se zamíříš, tak prostě netrefíš. Jo. Já vím, že už jsem viděl tady x tisíc montáží v Black Ops 2. Jo, v mulťáku, ale ne v Zombertech. V Zombertech to asi ne, jo. V Zombertech to je podle mě zapnutý totiž. Protože jinak nemůžeš vysvětlit, proč je ta sniperka taková neskutečná sračka. Protože v mulťáku jsem ti říkám, viděl milion montáží, lol. Tak mu děkuje SMR-ko taky přesný, že jo, takže... To je fakt, no. Tady střílí jako hipfire, no, tak... Hipfire ještě je hodně dobrý slovo. A turbína Ford jede? No. Tak ještě uneznačili, my jsme ještě neopustili oblast, tak proto ona jede. Jsi o tebe ničím štít akorát. Já vím, no, proto nechápu tu logiku, no, ale dobře. Tak ty máš granát strajku. Kill steal.
Když ročím 14, jo, nemáš nervy. Tak to já už jsem do toho náboje vypoužíval. Ale byla to skvělá zbraň určitě. Úžasná, jako. Tak si jdem MP5. Budu muset. Hezky. Ten fal je dobrý. Ale určitě bys ho nechtěl, určitě máš radši svůj odstřelovačku. Přesně. Úplně lajkuju. Hodíš mi like na Facebook? Ne, nehodím. A nejlepší jsou takový ty věci, co ti nepustí dál na stránku, dokud jim nedáš like. Jo, ano. Jako... To je fakt, no. Já myslím, že Google říkal, že takovýhle sračky bude trestat, že prostě budou posouvat níž ve hledacích výsledkách, nebo tak něco. Však na takový, já vůbec to nedávám lajky, to bych to nechce. No právě, tak... já taky nedám lajky, ani nemám účet, prostě... takže. Strejku, lajkni tamhle jogurt na Facebooku, abys mohl tamhle si stáhnout Craig do Maria. No to je vydírání, no, takže potom taky jsem to nedával. Ale pak ještě po tobě chce, aby si dal vlastně přístup k tým osobním datům a staračkám, takže proto ne, jako. Neatačoval jsem pochloba, nemám ho u sebe. To je špatný. Takže já nevím, kde je. Jo, tady je. Good, já už jsem se jako, že to by byl problém, jako poměrně. Za chvilku budeš mít na boxera. Boxer je 6,5 nebo 6? 6. Už si nepamatuju ani ty ceny. Si to nikdy nepamatuješ, to je jako já s Forgripem a Heavy Barrelem v Battlefieldu. Ano. Taky si nepamatuju, co dělá. Ale mám teďka na PS3 oboje. Actually, na jaké zbrani? Na AKčku. Na AKčku nebo na AKčku? Na AKčku. Tam prostě tím tě jsem to skoro nehrál. To ani nebudu hrát. To je příšerný. Na AKčku bych si hodil jenom Heavy Bear bez Foregripu. Ono ale taky se jako s ovladačem, tam... ono se s ovladačem míří jinak než s myší. To je fakt, no. Já říkám, já to si nebudu hrát, já jsem to chtěl jenom zkusit, jestli tam je nějaký ten jiný ten netcode, ne, je to úplně ta stejná sračka, takže... Tam je to ještě horší, jako... Bych řekl. Já vím to teda jistě, že? Mám nic potvrzené, no, ale... A je to 720p na střední detaily a občas to tam padá po 30 fps, no, takže jako... takže to není moje představa ideálního zážitku. Nějaký výbuch a konec hry, ne? A 24 hráčů samozřejmě. Takže kdybych to chtěl tohle, jelikož tam jsou ty stejný netcode problémy, tak to můžu hrát na PCčku, mít to na nejvyšší a mít 80 FPS, že jo, takže... Právě, no. Takže nejdím důvod, proč se obtěžovat. To stejný ta mafie. Padá to po 20 FPS, teda no, pod 30 FPS. No, tu mafii to bych neřešil vůbec, to je... No, já jsem to taky chtěl jenom zkusit, jak to vypadá a vypadá to špatně. Když mafii, tak na PCčku, kde máš physics a něco, co to opravdu... Kde máš třeba i trávu. Ano, přesně, kde... tráva... Kde jsou základní geometrický a přírodní detaily. Chceš perk? Ne, jo. Jak ne? Říká se ano, pane. Děkuju, strajky. Prosím. To je krabl. Už je krabl, no, přesně. No, jsem si říkal. A strajku, jelikož to nahrám, tak musíš být politicky korektní. Tak já jsem politicky korektní, jako. Jsem ani neviděl, že Zeman... je prezident. Co? Jak to? Když jsme se už tady s Wolfem bavili tolikrát. Já jsem vás nevnímal, nebo já jsem to nevnímal určitě, protože já jsem to fakt ani nevěděl. Jsem se to dozvěděl asi předevčírem nebo kdy. To je špatný. Je, no, já to nesleduju vůbec. Jdeme? No, chtěl jsem perk na tak se koupíš, to stihneš. Nestíhneš, co? Nestíhnu, jedem. Ují. Já se nějak obejdu snad. Třeba přežijeme tak dost dlouho na to, aby si mohl ještě koupit druhý potom. Při druhý objížďce. Ale to nejspíš dávno budeme mrtví, takže. Optimisto. Až skoro nemám amunici do fala. No, teďka to začíná být celkem halus. Tak se aspoň vezmeš double tap.
chrlo, ty máš tak špatný zbraně. Že? Máš smutný strojku. Taky si myslím. Tady se stmívá. To můžu říct z první ruky, protože mám okno před sebou, víš? A já vedle sebe, takže... Bych nemohl mít monitor u stěny. Bych musel mít za sebou konstantní výhled ven vždycky. A zase to je jenom do monitoru, takže jako... No, ale tak víš co, máš takový to periferní vidění, kdy prostě vidíš ven, jestli co se tam děje, jestli tam někoho vraždějí nebo... Au. Takže je toliko k perku. Teďka tě právě zavraždili. Hmm? Tak jsme na tom oba stejně s tím perkem, no ale já jsem ještě vyhodil 3000. Mistakes were made. Jup. Poběžíme na... Nebo poběžíš ty na... Paka Punch? Já nevím, máme osmičku a fala, no. Tak, tak já myslím, že jo, protože jako bez Paka Punch mi že dlouho přežijeme, jako. Dvě vlny? No, však jo. Proto já vysoce doporučuji ten Paka Punch. Pojď, vyskočíme s busem tak ze srandy. Ne. Ty máš boxera, že jo? Uh-huh. Já bych si měl dostat udržet naživu nějak dlouho. To byl EMP granát? Uh-huh. On je disable, nebo co on jim dělá? On je to slowdown, no. Hele, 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 taky jsem to měl, Android parts required. Že jo? Uh-huh. Jsem myslel, že si ze mě děláš srandu a teďka jsem to viděl. To bude něco s tím DLCčkem. Protože oni dneska vydali nový. Zase, jo, AKčko. Místo, určitě místo ty M14-ky. A musíš najít ruku. Mám trojzubec. Trojzubec, no já nevím. Vidle, já nevím, co to je. Je to páka, no. Ale má to tři hlavně. Kdo z nejví interested v řecké mytologii, nebo ne? Co? Byl jsi někdy interested v římské mytologii, v řecké? No, protože to já bych byl interested, problém je, že pak mě tady to nutějí na škole a absolutně mě to tím znechutějí. Jo, mě to třeba se líbí, tady jako... Zeus. No, to je striku bad, to je hodně bad, to je... Dáme nový kol, to je jedno. Tam stejně to bylo scruffed by sniper rifle. To je jedno. My jsme se totiž začali bavit o řecký mytologii a trošku jsem pak jako nevnímal, no a ty jsi to tam povnul a... No, já jsem mě povnul, když jsem bral ruku, no.